tam jsem začal poprvé pociťovat něco, že prostě tam nejsem moc vítán a prostě pak to vyvrcholilo, až jsem tam rozmlátil dveře. Takovýhle dement, jako byl aby v tom filmu, tak to snad ani mezi fotbalistama nikde nebylo. Teda to. Když se jako, mi nahrne krev do hlavy, jak jsem občas impulzivní a já byl schopný tam mezi ty diváky tam skočit a něco jim říct a to by bylo asi masakr. Jan Koller, příběh obyčejného kluka, fotbalisty, který stále drží i po mnoha letech rekord v nastřelených gólech u národního mužstva. Máme ho tady. Honzo, děkuji, že jste dneska přišel k nám do studia na rozhovor. Máte docela mediální týden za sebou. Jak to zvládáte? Dobrý den. V první řadě díky za pozvání. Tak samozřejmě před tou premiérou je to teďka mediálně náročnější, takže samozřejmě teďka se opravdu nenudím. Já s tomu nedivím, protože ten váš příběh je dost hollywoodský. Já jsem si znám, že jako fanoušek jsem miloval vaše zápasy vlastně v národním týmu a jako fanoušek jsem nevnímal vlastně, jak náročný jste to měl v počátcích své kariéry. Jak to, že to tehdy nebylo tak vlastně medializovaný? Bude to asi tím, že já byl vlastně takový spíš uzavřenější typ člověka, takže jsem většinou dával rozhovory jenom co se týkalo vlastně toho daného zápasu nebo nějakého mistrovství, ale do toho soukromí jsem si moc lidi nepouštěl a teď se to vlastně změnilo až na stará kolena teď díky tomu filmu, kde a díky hlavně té covidové situaci, protože bez toho, že jsme byli zavřeni doma, už i na mě to bylo moc, takže pravou chvíli prostě přišel Petr Větrovský, který přišel s touhletou nabídkou natočit ten film a mně se to líbilo a prostě šel jsem do toho ze vším všudy a že prostě jsme si řekli, že jestli to má dávat smysl, tak se musím otevřít a prostě to říct, jak jsem to tenkrát cítil a to doufám, že se povedlo. Asi jedním z těch motivů toho filmu je šikana. Že jste byl na začátku kariéry šikanovaný kvůli svojí výšce a nemotornosti. Nezasáhlo vás to třeba na tu vaši psychiku, když jste byl uzavřený do sebe, s nikým jste se nedělil, jestli jste pak třeba nemusel... Tak šikana úplně bych jako neřekl, samozřejmě ty narážky na tu moji vejšku třeba v té pubertě tak to byly a samozřejmě v té pubertě to člověk vnímá jinak, než to vnímá dneska prostě ta vejška je pro mě přednost, ale tenkrát jsem to tak nebral a chtěl jsem být menší a kolikrát jsem se s tím trápil, takže tenkrát to nebylo jednoduchý, ale já si říkám, že všechno špatné je pro něco dobrý a pak vlastně postupem mi to zocelovalo a pak se mi to hodilo právě v té profesionální fotbalové kariéře. Takže psychická újma tam nebyla vlastně jako nějaká, že byste se jako to nesl přece jenom, vy jste se snažil o nějakou kariéru a všichni vás od toho odrazovali, že vlastně jako jste moc vysoký, měl byste být brankář a pak jste skončil i v Národní bance, říkám to správně, že jste tam Cidil mince. Tak jestli to třeba, v tu chvíli jste třeba nechtěl se vykašlat na tu kariéru? Tak v tu chvíli ještě ta kariéra nebyla. Prostě to bylo, že jsem hrál fotbal pro zábavu a fotbal prostě jsem miloval, bavil mě, byl jsem v kolektivu v té Smetanové hotě, kde jsme měli super partu s klukama, s kterýma vlastně kamarádím do dneška, takže to mě bavilo, ale samozřejmě potom začátcích té profesionální kariéry, pak hlavně v té, jak už bylo zmiňováno, v té Spartě jsem to neměl jednoduchý, ale prostě tak to bylo a já jsem rád, že jsem to dokázal překonat a pak vlastně díky tomu mě to i potom zocelilo, jak už jsem říkal. Ale před tu Spartu, pan Tichý, jak se tady ten pán objevil ve vašem životě, protože nebýt pana Tichého, tak byste do té Sparty se asi možná nikdy nedostal. To je pravda, no. Já vlastně to, co se objevilo v tom filmu, jak to tam vypráví, tak já tohle jsem vlastně nevěděl, jak to bylo vlastně. Trošku jsem to slyšel jinak. Jak jste to slyšel a jak to vypráví on? No, tak to je opravdu, to bylo prostě to v tom filmu, nebo jsem viděl tu ukázku právě, jak on tam o tom hovoří, takže jsem nevěděl, že vlastně je tam musel přemlouvat vlastně, aby mě vyzkoušeli, takže to byla pro mě novinka. A ten vlastně to byl pan, který s náma pracoval právě v té bance, třídil ty mince, kde jezdil vlastně s tím vysokozdvižným vozíkem
a vlastně dalo slovo, ani jsem u toho nebyl, byli kluci na pivu s ním a tam se bavili o fotbale a že docela slušně hrajou fotbal a tak on se toho chytil a že prostě mi zařídí trénování v B týmu Sparty a my jsme mu nevěřili, až pak vlastně mi vlastně volal Jirka Šíma, pak vlastně budoucí kustod národního týmu, abych se dostavil tam a tam na trénink, takže pro mě to byl šok a vlastně on to dokázal opravdu mě tam vlastně dostat, aby si mě tam vyzkoušeli. A dostal pan Tichý nějakou odměnu potom? Nebo teďka dodatečně dostane nějakou odměnu za to, že vlastně jako on byl tím strůjcem ty hvězdní kariéry? Možná žádnou odměnu nedostal, že to já jsem sám neměl ani moc peněz na zbyt, takže vlastně ani pak už jsem se s ním vlastně ani nesetkal vlastně, co se vůbec... Teďka během natáčení jste se nepotkali? Taky neuvidíme se vlastně až zítra na té asi premiéře, takže to se uvidíme vlastně po skoro 30 letech možná, no. Tak to možná bude chtít, nějakou lahvičku jako sebou vzít. Jo, tak to se určitě jako domluvíme. Neznámý hrdina, jo. Vlastně jako vaší kariéry, ale ve Spartě jste to neměli jednoduchý, jak už jste říkal. Hlavně, určitě se na to vás všichni ptají, Hort Siegel, jak to tehdy bylo? To je taky vlastně takový jako temný období vaší kariéry. Tak z začátku to bylo v pohodě, ale pak jak jsem vlastně trenér Jarabinský mě začal stavit právě místo Horsta Siegla, tak se to nelíbilo jemu ani jeho vlastně parťákům, tenkrát jeho kamarádům. A tam to byl kdo? Tak tam to byl vlastně ta parta Petr Kouba, já nevím, Novotný. Jirka Novotný, Martin Frýdek, tam ještě Lumír Mistr, já nevím, kdo tam, takže to, ale takže tam samozřejmě se jim to nelíbilo a tam jsem začal poprvé pociťovat něco, že prostě tam nejsem moc vítán a prostě pak to vyvrcholilo, až jsem tam rozmlátil dveře, pak teda Horst Siegel mezi tím vlastně odešel do Kaiserslauternu, ale i tak jsem to pořád měl těžký, pak se tomu přidali právě i ty fanoušci, kteří na mě pískali, že prostě pro ně Horst Siegel byla prostě modla a teď jsem místo nich hrál tady nějaký vesničan za Lhoty, takže to jsem pocítil a prostě pak to bylo pro mě vysvobození, že jsem ze Sparty odešel, že pak pan Jarabinský odešel a pak teda jsem sám zase vlastně jsem hrál potom zase za Bčko a tam mi bylo dobře, tam byla dobrá parta a vlastně mě pak vysvobodil vlastně ten přestup do toho Lokerenu. Co se stalo, že jste rozbil dveře, protože od vás bych to nečekal, že byste do něčeho mlátil. Pohár, kdy vlastně jsem v jednom z mála zápasů dostal příležitost hrát a neproměnil jsem tam nějakou šanci před poločasem a po poločase zase jsem přišel do kabiny a všichni tam na mě začali řvát, jsem to měl dát a tam prostě to přeteklo a vlastně jsem tam rozmlátil rukou dveře, všechny jsem poslal někam a ať už mi dají pokoj. A od té doby jsem měl klid, tak jsem tam ty dva měsíce, to bylo nějak před koncem vlastně té smlouvy nebo před koncem sezóny a to už jsem měl klid a už jsem věděl, že už tam nebudu. Co možná báli, abyste... No, že věděli, že to, takže pak už jsem čekal jenom kam, kde skončím. No, už jsem byl připraven, že se zase vrátím někam do pracovního procesu. A takhle ostrý to bylo. No, a budu, ale naštěstí teda, tenkrát teda, kdybych nešel do Lokeru, abych skončil asi v Českých Budějovicích, kde pan Tobiáš tenkrát mě přemlouval, ale už v té dobu jsem měl domluvený ten test v tom Lokerenu, takže jsem tam byl a tam vlastně i na přímluvu, to jsem měl zase štěstí na člověka, to byl pan Macenovský, bývalý skvělý fotbalista Dukly Praha, který hrál s panem Masopustem, tak v Lokerenu tam s náma byl, že tam působil, znal prezidenta a pak vlastně, když jsem měl rozhodovat, jestli mě teda dají tu smlouvu, tak vlastně až na jeho vlastně přímluvu, ať mě tu smlouvu dají, tak teda se rozhodli mě to dát. Ale Lokerenu se to vyplatilo, protože... No vyplatilo, že do dneška jsem pro ně vlastně nejdražší přestup, který hráče, který ho oni prodávali. Vás koupili za 3 miliony korun, jestli se nepletu. Do Borussia Dortmund jste šel potom za 500 000 No a to do říkal. Toho Anderlechtu z toho Lokerenu
nevím, je to v tom filmu, já už to teďka nepamatuju. Jste taky šel za dost vlastně. No, jako říkám, že historicky vlastně od té doby jako za víc peněz nikdo z toho lockerinu takhle nikam nešel. No. A hlavně jste hnedka se stál, nevím jestli hnedka, ale byl jste jako nejlepším střelcem belgické ligy. Vlastně. No, to byla až třetí sezonu v tom lockerinu. No. Co říkali ze Sparty, jestli jste měl potom třeba nějaký zprávy jako ze Sparty? Neměl, jako já jsem vlastně, jsem, až když jsem začal rád za ten národní tým, tak jsem se dostal do Čech, jinak předtím vlastně jsem jezdil jenom na Vánoce a v létě na dovolenou, jinak jsem se do Čech nedostal, takže tam vlastně jsem kontakt žádný vlastně se Spartou neměl, protože vlastně jsem tam neodcházel v dobrém, byli rádi, že se mě zbavili. A... Jako prodat někoho za 3 miliony a pak jako zjistit, že ten člověk má hodnotu 500 000 což... Tak to asi koukali, to bylo pro ně zjevení, kdy to bylo i v tom filmu, že tomu nevěřil ani... Třeba Pepa Chovanec, který vlastně tenkrát působil ve Spartě, byl vlastně sportovní ředitel a pak byl trenér národního týmu, tak když mu Roman Vonášek říkal, že to stojí za to, aby se na mě podíval, tak si ťukal na čelo, ale pak když viděl vlastně, když jsem vlastně celou tu třetí sezonu byl v popředí těch nejlepších střelců, tak tenkrát teda se na mě přijel podívat. Bylo to zadosti učinění, vlastně, jako ten přestup do Borussie Dortmund? Já to tak nebral, já se, pak už jsme, i s těma klukama, se všema z té Sparty, jsme si to úplně v pohodě vyříkali, dneska už jsme kamarádi, úplně na druhou stranu, dneska už to beru s odstupem času, že prostě mě to takhle fungovalo a prostě mě to zocelilo a dneska už je to úplně v pohodě. Zde vlastně díky svojí vlastně lidskosti nebo vstřícnosti byl vždycky miláčkem fanoušků, hlavně v Německu i v té Belgii. No. Ale měl jste období, kdy jste se v Německu, jestli se nepletu, bál o život. Co se tehdy stalo? Myslím, že to je v tom dokumentu, že vás musel spoluhráč vést v kufru auta. Jo, to bylo... Tak miláček, no, tak já jsem si to všude musel vybojovat. Ani vlastně v jednom klubu jsem to neměl, mimo Anderlechtu jsem to v žádném klubu z začátku neměl jednoduchý, jak v Lokerenu, kde taky na mě za začátku pískali, než si na mě zvykli, než to samé bylo i v Dortmundu. První půl rok taky nebyl jednoduchý. A pak jsi vyhrál titul. No, pak jsme vyhráli, pak se to zlomilo po tom půl roce, kdy jsem pak začal dávat góly, takže tam taky ze začátku to bylo takový všelijaký a tam mě podržel trenér Summer, který prostě mě pořád dával tu šanci a pak se to zlomilo a jediný teda, kde jsem teda se loučil jako ne moc dobře, a to bylo v Norimberku, no, kde vlastně jsem byl jenom půl roku a nakonec se to, ten sestup se svalil na mě a na Jardu Blaška, kdy vlastně po domácím zápase s posledním jsme sestoupili a já vlastně, že tam na nás čekali rozdovádění fanoušci a já tenkrát, my jsme byli takový největší vyvrholové, dá se říct, ani to nechápu, to mě hodně štvalo, že když už tak za to mohl celý tým a hlavně já tam přišel v půlce sezóny, kdy už oni byli poslední, takže jsem pak opravdu musel jako jet v kufru, protože já jsem, když se jako mi nahrne krev do hlavy, jak jsem občas impulzivní a já byl schopný tam mezi ty diváky tam skočit a něco jim říct a to by bylo asi masakr, no, takže to by nedopadlo dobře, takže mě Tomáš Galásek nějak se mě propašoval do kufru auta, aby mě vyvez vlastně z toho stadionu na tréninkový centrum, kde jsem měl svoje auto a tam jsem nastoupil a už jsem to balil vlastně rozvadov a už mě v Norimberku nikdo neviděl. To bylo naposledy, co jste byl v Norimberku? Nebo... No, přesně tak. Ani na dovolenou už tam nejezdíte? Ne, tam, jině tam projíždím, když jedu nikam, ale jinak jsem tam vlastně od té doby nebyl. A přicházely potom výhrušky, nebo protože vám tam vyhrožovali jako i podříznutím a takový? No, jako... to bylo vlastně, že jsme hráli jeden zápas ke konci na Dortmundu a odehráli jsme tam dobrý výsledek, šel jsem se rozloučit s těma norimberskými fanouškama, jenže pak ten dortmundský kotel začali skandovat moje jméno, tak jsem tam k ním šel pod tu Zut tribun tam a tak jsem jim tam pokynul, tam jsem chvilku jim tam tleskal, no a to ty norimberský nemohli přenést, oni se ještě nějak nemusí ani s těma dortmundskýma, no tak od té doby zprávy i z toho důvodu jsem to měl asi pak špatný, takže... Chodili domů výhrušky? To nebo... ne, jenom to spíš tam jako na té tribuně, jakový, jak mě podříznou a takový, ale jinak... Nebál jste se? Ne, v Německu ty fanoušci umí být jako docela dost agresivní. No, ale nebál jsem se, no.
Jestli jako třeba jste nepotřeboval ochranku jako to policejní. To ne, to zase až takhle daleko to nedošlo. Já jsem měl děti, že jo, rodinu, manželku. Tak, ale oni tam moc nebyli, no. Tam, já jsem se tam nestačil ani zabydlet, že jsem tam byl opravdu 6 měsíců. A... Tom, možná to byla ta klika, že jste no, se tam no, no, že pak se sestoupilo a vlastně jsem tam skončil. A zpátky k tomu dokumentu. Těsně před natáčením jste se vlastně jako rozváděl nebo rozvedl. Dáváte tam i trošku jako soukromí, nebo promítne se vlastně tady ta část jako v tom dokumentu, nebo je to čistě jenom o té kariéře? Tak, tak je tam soukromí, vlastně tam mluví moje děti a vlastně samozřejmě byla oslovena i moje bývalá žena, ta tam nechtěla účinkovat, takže jako jsme oslovili, vlastně tam mluví Petr Kouba i z Horst Siegel, že nám přišlo férový, aby se vyjádřili prostě i k tomu, co bylo, aby to bylo se z toho jejich pohledu. Takže to, i to soukromí se tam jako promítne. No. A jaký to je vlastně, když celý život to svoje soukromí skrýváte, hlídáte si ho a najednou do svého života musíte pustit kamery, štáb, cizí lidi a ty zpovídají lidi kolem vás, i dcery, možná novou partnerku, dáte jim příležitost zkusit promluvit s ex-manželkou, s kterou se rozvádíte. Nebáste se něčeho, že se třeba na vás něco odhalí, co byste nechtěl? No, tak v začátku samozřejmě jsem si na to musel zvykat, no, nebyl jsem na to zvyklý, ale postupem času už jsem si zvyknul a musím říct, že i ten štáb okolo toho Petra Větrovského, že jsme si sedli a že to bylo takový, vlastně takový už rodinný, že jsme se víc poznali a pak už to bylo v pohodě a prostě jsem se snažil jako tam prostě to podat nějak tak, jak jsem to cítil a jak to tak nějak bylo. Říkáte, že tam budou dcery. Mluví tam? Jako, nebo jenom tam jako trošku mluví taky, no. A umí česky dobře? Protože myslím, že nevyrůstali v Čechách. Že nevyrůstali, no, jako oni mezi sebou mluví francouzsky, starší teda se domluví lépe česky, ta mladší, už tam je to poznat, ten, že už tam má ten francouzský přízvuk, ale rozumějí, jo. A budou bydlet v Čechách někdy? Co vy bydlíte? Já si myslím, že ne. Vy jste tady, vy jste se vrátil zpátky po letech. Ne, já si myslím, že holky jsou spíš opravdu na tu Francii. Teďka starší jde studovat do Kanady, takže uvidíme, třeba už zůstane v Kanadě. Je to teda frankofonní část, vlastně Montreal, takže uvidíme, no a uvidíme, kam zavane tu mladší, takže ale myslím si, že v Čechách žít nebudou, že jsou zvyklí žít celý život ve Francii. Jak to vnímáte jako táta? Tak já tu prostě takhle to bylo, takhle vlastně jsme jim ten domov dali do té Francie, kde jsme se rozhodli po té mý kariéře vlastně zůstat a takže já to beru, jak to je. Nepřemlouval jste, že by mohli s váma bydlet tady jako v Čechách? Ne, ne, tak byla tady ta možnost, že by starší mohla studovat v Praze, ale vlastně se rozhodla, že chce být v té Kanadě, takže ať si to vyzkouší a... Jak oni vnímali tu vaši kariéru? Fandili vám? Chodili na stadion? Tak oni už vlastně mě poznali, nebo to začali vnímat až na sklonku kariéry, vlastně mladší vůbec, ta se narodila, když já působil v Samaře, kdy už vlastně to bylo před koncem té mý kariéry a starší, ta už si to taky nepamatuje, takže to spíš uvidíš teď z toho filmu, no, než v tom reálném životě. Jak jsem na začátku říkal, tak jste vlastně stále, já se tomu směju, ale je to obdivuhodný a směju se, že vás ještě nikdo nepřekonal, i když je vaše kariéra tak, jak začala, že vám nikdo nevěřil, ale jste stále nejlepším střelcem českého národního fotbalového týmu. Jak to, že vás ještě nikdo nepřekonal? Tak hlavně my jsme tenkrát měli skvělý tým a není náhoda, že já a Milan Baroš jsme vlastně na prvním a druhém místě, protože opravdu jsme měli tým, který hrál hodně útočný fotbal, dávali jsme spousty gólů a z toho jsme těžili my dva, takže od té doby už takový tým nebyl a takže to proto asi mě zatím nikdo nepřekonal. Teď Patrik Šik, který se jeví velmi dobře, tak ten by mohl, když vlastně zůstane zdrav a bude mít právě takovou tu podporu, třeba jako jsme měli my, tak ten by za pár let třeba, když to, tak by se to mohlo podařit. My jsme dneska o Patriku Šikovi tady bavili a říkali jsme si, že snad nebude jak Tomáš Rosický. Ten taky vlastně geniální hráč. Mohl být nejlepší hráč na světě, ale to zranění ho vlastně jako strašně jako limitovalo. Jestli vlastně v tom nevidíte tu paralelu jako Tak Tomáš samozřejmě, jak říkáte, opravdu byl skvělý a opravdu ho limitovali ty zranění, ale
tam už to měli asi nějak v rodině, že jeho bratr ho měl, vlastně musel předčasně skončit kvůli zraněním. A přeci jenom Patrik Šik je asi jiná, vlastně má jinou postavu, ale i na to, jakou má postavu, tak těch zranění je docela hodně. No. Takže věřím, že tuhle sezonu se mu to bude vyhýbat. A když jste řešili ten národní tým, předpokládám, že nejblíž máte asi k Tomáši Rosickému, se kterým jste hrál v Borussii Dortmund. Říkám to správně. Jako dřív jo, no, teď už se moc nevídáme. Nevídáte? Že, ne, že on... A vídáte se ještě s někým? Jako jo, to my se vídáme hodně, my vlastně chodíme hrát hokeje společně i fotbaly, takže s Milanem Balošem, Láďa Šmicr, Tomáš Ujfaluši, pak z těch Patrik Berger, z těch starších, Pavel Kuka, takže my se hodně takhle stýkáme, takže, ale s Tomášem právě paradoxně teďka vlastně nejméně. Jak to? Tak on... Přece nebo vlastně už v Čechách, v Praze. No, tak on mezi nás moc nechodí, takže on asi má hodně práce na té Spartě a teď asi, jak se jim moc nedaří, tak asi... Možná nechce, mezi vás nechce. Nechce slyšet asi narážky, ale prostě má svůj život, takže to prostě takhle berem a to no. Je někdo třeba, s kým se třeba vůbec nevídáte, jako z toho nároďáku, jako že... Tak jste si třeba nesedli vůbec? To jo, my tam měli super partu a vždycky každýho rád uvidím, takže samozřejmě ty kluci, co byli na Moravě, tak s nima se vídáme míň a ještě míň samozřejmě pak třeba s Pavlem Nedvědem a s Petrem Čechem, který žijou v zahraničí, takže ty v České republice moc nejsou, ale kdykoliv se potkáme, tak si vždycky máme co říct a rádi se vidíme. Já jsem tam kvůli tomu, že já si pamatuju, já jsem velký fotbalový fanoušek, já si pamatuju dobu a vždycky mě zajímalo taky to pozadí, vždycky zajímalo. Pamatuju dobu, kdy z vás podle mě Karel Brückner málem dostal infarkt, když tam vlastně jako došlo k té výměně partnerek s Pavlem Horvátem. Jak tohle vlastně, jako, že to není tajemství, to se ví, že se to vlastně stalo. Jak tohle vlastně třeba jako zapůsobilo v té kabině fotbalový, jako v nároďáku, protože jste spolu v té době hráli v nároďáku, že jo? No, tak my jsme si to vlastně vysvětlili a vlastně tak samozřejmě trenér se to asi bál, co jsem pak slyšel z doslechu potom třeba od realizačního týmu, ale prostě kluci ho, hlavně Pavel Nedvěd s Karlem Poborským, který byl takový kapitáni, tak, nebo takový ty šéfové té kabiny, a takže ho ujistili, že v tom žádný problém není a vlastně tam ani problém nebyl. Pak nebylo dusno v nebylo, kabině. Nebylo, hlavně vlastně Pavel už pod panem Brickne, to bylo spíš za Pepi Chovanou. Pavel chvilku, ale on už tam právě moc dlouho pod panem Bricknerem ani nehrál, on pak vlastně odešel někam do toho Japonska, myslím, a pak už vlastně se v národním týmu neobjevil, takže to bylo jenom v začátcích. Vlastně s Pavlem spíš jsme byli pod trenérem Chovancem, takže tam pak už to bylo úplně v pohodě. No. A vídáte se s Pavlem? Jako jo, máte... občas se vídáme, občas. Nezůstala tam nějaká jako... Ne, vůbec ne. Tam je to všechno. Jo, v pohodě. Protože kdo by to řekl, že se něco takového stane, že jo? To vlastně ten váš příběh fakt je hollywoodský, v podstatě, jako že kdyby člověk chtěl natočit film, tak má tak 3 hodiny. A dokonce i v tom nároďáku, když odhalujete vlastně jako to pozadí, tak národní tým nebyl jenom úspěchy, ale i skandály. A co toho největšího, vy jste se vyhnul tomu největšímu skandálu v hotelu Praha. Byl jste pak zpětně rád, že jste třeba na tom hotelu nebyl? Když... To samozřejmě jsem rád. Všichni ví vlastně, jako co se, nebo jestli to diváci neví, tak vlastně to je ta kauza, kdy měli si pětice hráčů, tam měli stát narození Tomáše Ujfaluši, říkám to správně. Myslím, že jo, no. A měli tam údajně pozvat nějaký jako holky. Jak tohle třeba zasáhne tu kabinu? Jako před důležitým zápasem, no, že jako to bylo to zasálo hodně, no. Před Kyprem to bylo, no, to bylo vlastně tenkrát to zasálo, že ten zápas byl hrozný, jsme tenkrát horko těžko doma Kypr porazili 1-0. Jinak za normální pohody bychom jim dali 5-6 gólů, ale tohle to opravdu zasálo. Ještě to bylo vlastně po prohře doma s Německem, myslím 1-2, takže to nám taky nepřidalo. A takže to bylo těžké opravdu to překonat tu krizi. Tam samozřejmě ty kluci, co tam tenkrát byli vlastně vidět na té, tak ty to měli doma, asi to měli nepříjemný, takže to na ně dolehlo, ale naštěstí jsme ten zápas vyhráli a nakonec vlastně jsme pak Němce u nich přejeli 3-0
a postoupili jsme nakonec ještě z prvního místa vlastně na, myslím, na, to bylo na mistrovství světa nebo Evropy, teď nevím, co to bylo, ale takže nakonec jsme to zvládli, tu krizi překonat. No. Jako podle by vám museli volat všem ty manželky, ne? Po té, co vyšel ten článek. No. Moje manželka by mě volala hnedka. To vím, že měli problémy kluci, kteří už v tom národním týmu 10 let nebyli. Že to říkali, že to určitě bylo i za té éry, takže to asi dolehlo na všechny ty fotbalisty. No. Dávali jste si potom třeba pozor větší, jako neříkám, že jste si nezvali jako prostitutky, ale museli jste být pod velkým drobnohledem, to stálo 1 000 000 korun. Myslím, že si dobře pamatuju, že jste tam se museli... Tam jsme vlastně v tom hotelu Praha skončili vlastně, tam my už jsme tam pak vlastně nebyli a šli jsme do jiného hotelu vlastně od té doby. Tak hotel za to možná nemohl, no, ale, no, asi ale to, už no, na to nechtěl nikdo vzpomínat. Tak protože ten hotel asi byl velký a bylo těžký to tam jako uhlídat, jsme pak už spali v nějakým menším hotelu a kde to měli jako víc pod kontrolou. Uzavřenější, jako už to bylo pak takový uzavřenější, no. Aby to nevyznělo, že abyste si jako mohli zvát ty holky dál, ale jako aby to nikdo neviděl. Ne, pak tohle už, tohle to nikdy nebylo. Ono tomu už chodilo ta věta, žádný prostitutky jsme neměli a ta částka taky nesouhlasí. Používáte ji někdy? Ne, protože ne, ta fotka ne, z Lidověla, ta věta z Lidověla doslova, jako používají každej. Čekali jste to tehdy, že to takhle vlastně jako zlidoví? Já jsem to ani neslyšel, že já vůbec nevím, jako co tam, to, jak to Tomáš řekl, asi to muselo být z nějakého kontextu vytržený, nebo já nevím, ale jako musím říct, že to zlidovělo a že vlastně to teď k Tomášovi patří, no, teďka nějak. Úplně, jako ono to fakt jako, třeba když, myslím, já nevím, jestli v Lavi, teďka jak byl ten film, tak všichni jste tam hráli, tak ono to je trošičku jako natočený, I takhle vlastně ty příběhy jsou jako sepsaný to, co se dělo tehdy, že vlastně ty fotbalisti. No tak takovýhle dement, jako byl Lavi v tom filmu, tak to snad ani mezi fotbalistama nikde nebylo teda to. A vy jste se tady semkli, vlastně jako vzali jste to všichni na sebe. Pomohlo to tomu týmu, že vlastně jako sice tam bylo, jich bylo 5, ale myslím, že i Petr Čech tam tehdy, který tam podle mě nebyl mezi nima, tak řekl, že jste tým a všechno jako berete na sebe. Tak pomohlo to, no, tak jak říkám, pak jsme se z toho dostali s tím zápasem s Kyprem a pak jsme to se rozjeli, až jsme vlastně to vykrystalizovalo. V posledním zápase jsme vlastně možná jediný, který Němce porazili v Allianz Aréně 3-0 a nakonec jsme se kvalifikovali vlastně ještě z prvního místa na ten šampionát, teď nevím, jestli to bylo mistrovství světa nebo Evropy. No. A co chybí českému fotbalu, aby vlastně tyhle úspěchy byly zase? Protože už tak teď dlouho žádný úspěch pořád nebyl. Tak na mistrovství Evropy, myslím si, předvádíme dobrý výkon, to je čtvrtfinále, vlastně na mistrovství Evropy si myslím, že je velký úspěch. A akorát se nám nedaří ty světový šampionáty se kvalifikovat, takže asi je to tím, že jsme malá země a že nemáme na to takový ten tým, nebo aby prostě jsme takhle jako ty velmoci, aby se tam na ty šampionáty dostali, no, i když teďka třeba ani Itálie se neprobojovala, vlastně mistr Evropy se nedostal na mistrovství světa, ale ten tým nemáme špatný a takhle občas nějaký úspěchy máme na to, aby jsme dělali. A zpátky k tomu dokumentu, pozící. Jde do kin ve čtvrtek. Ve čtvrtek jde do kin, tohle vydáme ve středu, takže zítra to jde do kin. Proč by měli vaši fanoušci přijít? Co tam vlastně, jako, kromě toho, co jsme teďka vlastně jako řekli, co tam vlastně jako ještě uvidí? Co všechno odhalíte? Tak hlavně je to o tom příběhu, že když je to spíš i takový motivační film pro ty mladý kluky, aby při prvním neúspěchu se nevzdávali, nebo když jim bude někdo házet klacky pod nohy a aby si žili ten svůj sen, aby prostě, když si mají, jestli milují ten fotbal, že aby prostě to nezdávali a šli dál a třeba se jim ten sen splní jednou, jako třeba se splnil mě, i když ty začátky třeba nebyly jednoduchý. Potkáte se tam zase se starou partou na premiéře? Tak pár kluků přislíbilo, samozřejmě teďka je léto, že spousta kluků je na dovolených, a takže ne všichni se tam dostanou. Ale samozřejmě mi přejou úspěch a uvědí to třeba, říkají, že to pak na to podívají pak potom v kině. A bude party? Myslím, že tam má být Karel Poborský, Tomáš Rosický. Party nebude, bude jenom takový jako
malá recepce hodinová, potom kyně, nic velkýho. Říkal jsem na začátku, že to je hollywoodský příběh, tak na závěr, kdyby to Hollywood koupil, což se může stát, kdo by vás mohl hrát? Já vůbec nevím. No, jako tu, kdo z těch, kdo, tam jsou dvoumetrový herci nějaký plešatý, takže to neumím si představit. No. A ta kariéra je hvězdná. Je něco, na co byste třeba rád zapomněl? Celý ty kariéry, nějaký období? Ani ne, jako no, tam jediný ten Norimber se nevydařil a jediná moje noční můra je taková ta sportovní a to je, že prostě v tom roce 2004, že jsme nepřešli přes ty řeky, že jsme prostě neporazili, ta moje šance z 10 minut před koncem, která to mohla rozhodnout a tenkrát jsme opravdu měli tým, který měl na to to mistrovství Evropy vyhrát, takže to je jediný, co, když vidím ty záběry, tak vždycky mě to mrzí hrozně. Koukáte se často? Tak často ne, teďka vlastně jenom v rámci toho filmu, když to bude, nebo nějaký, když jsou nějaký výroční třeba nějaký šoty z toho, tak si na to vzpomenu, ale jinak, že bych si to pouštěl, to ne. To je podle mě noční můra jako docela dost z vás. Myslím, že Pavel Nedvěd se tam zranil, jestli se nepletu, odstoupil ve čtvrtfinále. Ne, to bylo v tomhle zápase. Možná v tomhle zápase. To byl taky jeden z klíčových momentů, že přeci jenom Pavel byl ve fantastické formě, náš líder, takže se zranil hned na začátku tohohle zápasu. Takže. A šlo udělat něco jinak tehdy? Protože to asi zajímá každého fotbalového fanouška. Tak tam se taky spekuluje, že tam třeba Marek Heinz měl lead dřív, že tenkrát byl ve formě, vlastně nám rozhod zápas s Lotyšskem. S Němcem a dal gol, pak i s Holandskem vlastně tam měl dobrou střelu, že tam to, takže tam, ale to už prostě, to už je jedno teďka. To už je jedno. Teď se soustředíme na ten dokument, tak doufám, že vám tam přijde co nejvíc lidí. Jo, tak je hlášeno teďka, že na tu slavnostní premiéru je, naopak mám ještě víc lidí, než je kapacita sálu, takže asi se to bude promítat i ve dvou sálech, takže tam lidí tam bude dost. No. Tak jo, děkuji moc, že jste přišel. Jo, já děkuji za pozvání. Tak jo, naschledanou.